A vůbec nevím, co to je za mapa, ale vypadá strašně velice velká mapa. Velice, velice hodně velká. Ježiš, já nevím, jak to mám říct. Takže vítejte u Skyworsu s Meteorasem, který tamhle vzadu těží. Jo, čau, Vito Skeletu a my jdeme na to. Jdeme na to, jdeme všechny rozbombit a já se teďka peskytu, nebo ne, počkej, já tady mám kity. Já mám ironový meč, mám ironový sekeru a ironový pickaxe. Tak to má, já to taky ten základní, hej, počuj. Fakt? Dobré, dobré, tak pokud se nevím, tak v Skyworsu jde o to zabít všetkých ostatných a je tak na ostro, či kolik, ne? Jo, přesně tak, prostě máš tady ostrovy a na ty musíš přicházet a zabít. Já jsem za... Ne, to je taká dodávka, to je taká úplně kadibutka, tu budem asi srát celou hru. Okay. Mám iba jeden život, čak? Jo, máš jeden život. Prostě když zkušenýho Minecraftáka pozvete na Skywars. Však, já jsem ho nehral, nepamětám, kdyby jsi to byl fakt jako, že ten, jak se spadl. Ok, minulá hra se nám moc nevydařila, takže teď si dáme další hru na Skyworsu a ok, teď už musíme vyhrát, musíme je rozblbit, protože jsme největší skleři a jsme tam to prostě vyhrajeme. Já to vyhrám, mám vodu, to znamená úspěch. Jo, voda znamená vždycky úspěch, tady je taky voda, hustý. Páčka. To je úplně také tajná secret místnost, teraz dojdeš, ty tam vyhantíš, víš, jakože tam budou také katakomby. Kam se teď něco otevřel a já teď nevím co. To bylo někdy pod nami, počuvaj, nebudem ti klamat. Fuck, okej, okay. já to radši nebudu riskovat, nikam nepůjdu. A okej, hádám, že za chvilku budu u nás. Sleduj. Víš, jak se pozná správný Slovák, tím, že automaticky všetko vykradneš, čo jde. Aký to nepotřebuješ. Okej, okay, já už jdu na jejich ostrov. Okej, okay, už si mě všiml, už si mě všiml. Pojď, dobře, počkej, počkáme si. Zabrám tak. Od minulých Skyrosů jsem se naučil, že pavučina je tady strašně důležitá. Je počul, on šel horom, on jde horom, on si myslí, že taký čávo. Au, ne, jsi, kamo! Ne, jdem tě pomstit. Co jsem dělal? Jaj. Tak mě úplně zabil. On mě úplně rozbombil. Ok, jsme další mapě. Tyhle ty dvě mapy, co teďka byly, jak to byla jenom taková rozehrávka, to jsme jenom prostě si vyzkoušeli, jak se to hraje. A tak, a teď už to prostě, teď už je to for real, jo, teď už fakt hrajeme, jakože to, sice nemůžu najít ani jednu českou. To jsou nám kvůli tomu, to jsem sem přišel, chlapci. Já si budem hrát, já mám prdel, já se jdem hrát na toho Havičiho. Okej. Já absolutně nevím, kam mám jít, protože tady nic, hele, diamanty. Jo, super, máme diamant, to je cool, tady další diamant. Hop. Tu jdem robit nějaký parkour, tam vidím kovadlinu. Tak. Okej. Au, už hořím, to už se mi nelíbí. Ne. Au. Kam já potřebuji? Fuck. Potřebuji vodu. Mám vodu, pojď ku mně. Dobrý, já už nepotřebuji. Dobrý. Protože jakože těch 10 sekund to prostě jsem chodil váhy a tak. Počkej, já to normálně teda znávám pěntička, já jsem tak sprostý. Hej, oni už k nám jdou? Nebo ne, to jsi ty. Pst, ale no tak, já spotřebuji nějak dostat tobě. Počkej, dám k tebe, neboj, pojď po vodě, pojď. Jo, hop. Máš jídlo? Mám aj jedlo, pojď. Super, ďakujem. Tak, cool. Daj, pozor, pojď sem, počkej. O. Hej, on mi sebral kalhoty. Vrať mi je. On tam dával po nás lávu, debilko, já ho zabijem. Ujo. Ďakujem, jo, dej mi ještě jedny kalhoty, se mi fakt budou hodit. Jo, a helmu mi dej. Skvělý. Tak. Okej, okay, už jsme blízko prostředka. Jdem, to zvládnem. Hele, tamhle jdou taky naši kolegové, ale... My jsme trošku blíž k tomu prostředku. Ha, jak spadl. Pojď, musíme jít, pojď. Dobré. Zlámali jsme si ksichty, ale to nevadí, musíme rychle vykrádnit všetko, co iba jde, aj to, co nejde. Přesně tak. Je. máme dobré věci. Kámo, cool. Tak, no já potřebuju tohle, dobré. Mám šarpné zinameč, jak by si potřeboval. Já mám taky, dobré. A ten je, ne, ironový je silnější. No mám ironový, on je vlastně ten zlatý jako drevený. Toto, tu na něj, koľko má ten tvoj damage? Ten můj má 6. Fú, tento má 5,5, aha, to dobré, tak klamu. Já mám irony, tak si můžeš vycraftit, nebo mám diamanty ještě k tomu. Ale nemám dřevo. Já mám tiež, to je to dobré, to je všetko v poriadku, nemusí se bať. Ještě kdyby to byla taká kovadlina, nemáš tu takú envilku náhodou? Koho že mám? Nepočul si takú envilku? Víš, aby som to mohol pospájať, také veci. Vůbec nemám nic. Nie si tu envilka? Nie. To boli nejakí farmári určite. Určite, tak, já mám diamantový meč, tak kdyby náhodou, tak... Tak, poďte... To čo, počkaj! To čo tam je?
Co? Co? Pozri se, kdo oni tu stavali nějaké mrakodravy, pozri. Kámo, hej, oni se snaží sem dostat, ale pak jim došlo, že nemají bloky, tak se na to vykašlali. Ono úplně to asi nejvíc reálné to. Hele, nebudeme asi na prostředku, nebo budem... Teď se mi to... Jo, to je ten náš, já jsem padl. Já jsem sem padl, lebo... Spider-Man. Hledáme ještě nějaké věci, ale už to asi nic neje. Tady vždycky... A to je jako málo čestík, ne tu na... Právě, že to je nějaká malá mapa, on tady vždycky třeba byly Ender Pearly, nebo tak, a tady nic teďka. To mě docela zklamala ta mapa. Jako, a on tu má jakože všechno iba zlaté, no naser si so zlatým věcami. No ne asi, já to jako... Ale jo, ukaž, já si můžu dělat chestplate. Ukaž, máš celý? Počkej, já ti dám chestplate, já mám na těba, ukaž to sem. Jo, oh, cool, super. Děkujem. Tak máš, jsi sexy tak. Boy. A máš jedlo? Jedlo mám. Tak to máš ještě pro jistotu a brambory, aby si to mal jako takovou tu výživnou stravu. Jo, přesně tak, se vždycky hodí. To potřebuješ. Dobré. Ale ten náš už jde. No, tak... Čili my jdeme, pojďme s ním, normálně. Dáme se pro jistotu. Pozor, tam je taky nebezpečný. On má luk nebo co? Nevím. Bakal hlavně na tu vodu, protože... Ne, má taky potion, hej, hej. A on se stavia těž hore. Pozor, pozor se okolo nás, že tu nikdo ještě není. Mám takový pocit, že ne asi. Netuším, vůbec nevím. On nějaký týpek, on to dropol do ty pavučiny. Jo, to oni teďka strašně dělají ty Němci, to je nějaký novej to. Počkej, on pojde teraz ku nám, on se ma bude snažit zhodit. Jo, je nad námi, ale já to asi, nevím jak bych to udělal. Bekni to, radši to bekni to, on padne do ty vody a to, ujde, pojď, utíkaj, dobré. Dobré, hej, to je strašně opatrné toto. Kámo. Počkej, on taky takto bude se stále hádzovat dole, tak mu to moc nepomůže. Ne no. Au. Dobré, hoď ho. Já mu vezmu vodu. Je dole. Hodil jsem ho rychle, vodu musíme zobrat. Dobré. Je to! Kámo, dobrý, sem dám ještě vodu, aby jsme se dostali opatrně sem do té pavučiny, která nás zachrání a... Hele, počkej, what the fuck? Hej, nic nebude. Počkej, já padám. Mete, potřebuji. Vem vodu, vem rychle. Jdem, kde jsi? Omg, ne, on žije. No, dobré, pojď. Dal jsem vodu. Žije? Dobré, si pán. Žije nebo ne? Kde? On je tam úplně dole někde, ale asi dobereme si pavučin a urobím si asi luk, ale... A to jsme my, ty debilko, proč po mě hituješ? Mně se to absolutně líbí, ale takový pocit, že on žije. A tam dole se rád na takového agenta? Jo, ale oni mi to mi dole taky udělal. Jo, on fakt žije, podívej se dolů. Dobrá. To ne, co? Toto. Kámo, co to je? Tak se tam musíme jako předkopat, nebo tak prosím úplně ho zakupí. Čo? To jsou strašní skeleři toto. To jsou prostě úplný páni, oni prostě vědí jako nezomřeť. Ne asi, a nás už je jenom 5. A oni to prostě je. Fakt bojují dokonce a vždycky úplně řvu, když padá, úplně si říkám, fuck, už to nedám a nic a oni vždycky prostě ještě přežijou. A vždycky, protože udělám nějakou blbost a vždycky. Každopádně... Má 7, to má 6. Jo kámo, on tam má fakt cestu, to není vůbec cool. Je to prostě týpek, chlapci, já ho uznávám. Já mu sem dám takovou menší past. Počkej, já mu tam dám TNTčka, ale jako potřeba by som redstone, no. To asi nevyjde, jakože já TNTčka jaký mám, ale nemám redstone. Mám notebooky, myslíš si, že keď budeme hrát na notebook, tak to začne vybuchovat? Netuším, ale tamhle vidím dalšího týpka, je ve ostrově od nás. Hele, ten náš prostě šel na férovku za něj už, jo. Chci to asi luk, musím si robit luk. Jaký bych ho potřeboval, jakože nemám ani šípy, no. Ty jo, hej. To čo je, prostě já to fakt nechápem těchto Nemcov. To jsou takový to Unreal playeri, protože to prostě nejde, nevím. To jsi taky prostě vytrvalci, víš, jako Rusáci. To se to nezná. Přesně. Prostě jak v CSku jsou těžký Rusáci, tak to jsou prostě taky to Nemci. Němci, tady prostě v Minecraftu Němci strašně válej, jako. Ti říkám, že kdyby se hrál e-sport Minecraftu, tak Němci furt vyhrávají. Šel jsem na sousední ostrov. Doufám, já si jdeme tu diamantový mečík, tak, a chcel by to aha, do prtele, tak nič. Spadl, yes, ne, já to, vítá zachránca, já jsem spadl. Hej, toho dáte, tohle fakt dáte, je na tom ostrově u vás, prostě, to dáte. Co? Ok, šel na prostředek. A je za tebou, Pete, je za tebou, vidíš ho? Pojď. Do it. To dáš, musíš ho zabít. Jo, nice. Pojď. Ty kokos, ty seš. Pojď. Ale jo, to prostě nehituje, chápeš? Jo, to nehituje, čo mám robiť? Já prostě už mám HP. Zkus to. To dáš. Utíkej a skoď ho. Skoď to, děcko. Aaaa, spali.
On ještě přežije v ruce, hodil Ender Pearlu. Ok, v té části videa bych vás chtěl všechny pozvat na pražský Craftcon, který se bude konat 10.12. v KD Ládví v Praze jako minulý rok. Craftcon v Ostravě byl naprosto skvělý a doufám, že vy, co jste byli v Ostravě, tak se stavíte do Prahy, anebo vy, co jste byli taky v Ostravě, tak se, že se stavíte do Prahy, protože Craftcon v Ostravě byl naprosto skvělý. A ještě bych se vás chtěl zeptat na jednu otázku, co myslíte? Překonáme na tomhle videu 250 lajků. Ok, jsme na další mapě a vůbec nevím, co to je za mapa, ale vypadá strašně velice velká mapa. Velice hodně velká, ježiš, já nevím, jak to mám říct. A ok, je to mapa po třech. Minule jsme to málo vyhráli, tak teď to určitě vyhrajeme už. Už určitě. Mám perlu, to je dobré znamení. Já mám taky perlu, tak můžeme rovnou naprostředek, jestli tam nás... Pome, pojď rychle, rychle, kde je střed? Okay. A to tak je nemý. Počkej, kde je střed, já jsem úplně zmatěný. Já taky, já potřebuji se nějak dostat domů. Oh, dobré, počkej. Okej. Okay. Hop. Prosím, že jsi to trefil. Oh! Huha, jen tak. Okej. Okay. Já se hned za tebou, mate. Cool. Je tady nějaký náš... Pojď ho, zap ho. Zabiju! Zabil? Čak, pozri se, jak ma rozkillil, to je... Kámo! Ty Němci, však to je strašný. Němci jsou strašný. Ty borci mají úplně stejné jména, jenom mají změněné číslo. S-Gaming. To je asi určitě nějaký klan, to je nějaký klan, víš? Určitě, jako vypadají strašně drsně. Ty kokos, normálně, že S-Gaming, tam mají tě nakupu do prdele. Sadím svůj zadek na to, že jsou to Němci. To je jako... to je tady sam, ne to taká, čo jsme hráli. Jo, to jsme už hráli, já ti otevřu. Tak. Jo, to je někdo tak, okej. Okay. Zároveň měla být, jo, Česka, co tam bylo? Oj, bez taky bloky, zober si bloky, já ti vyhodím ještě brnko. Je tuto mapu jsme hrali jako prvou a tu jsme dostali análného rekta, takže teraz je to na nás, aby jsme se pomstili, to je něco dole, také tajné katakomby. Zabijeme ten jejich divný klán, jako, určitě. O, ty katakomby, cool diamanty, hej. Boj se, jsou to aj pre těba, najdu se tu. What the fuck? Kámo, ty hlavy tady jsou strašně cool, chci tu hlavu. Tak si zober. Tak asi musíme se dostat, a tu ještě nějaká. Já vem kameru, hej, ty kokos, to jsem chcel být celý svůj život, teda klamem krásně. Vypadáme jak Arizona, strašně mi to připomíná Arizona. Potřeba se nakamerujeme. Okay. Tak budeme hrát normálně s mi to hlavami, že čo si, nepojme si dať kejke, jo. Mafiny, vyzaj takové, já budem taky to ten gejru. Dobře, já budu ten čokoládu. Oh damn, počkej, pojď. No, to čo je? Jo, kámo. Ty může být komputer, prosím. Ale proč bys se tu zabíjal? Proč bys se tu hrál nějaký Mortal Kombat, že bys se tu zabíjal, když hrál Mieromilovně? Já jsem vždycky chtěl být koláčik, jo? Tak teď jsem koláčik. Ale kde nám chybí, kde máme toho hráče? Kde je? Jdeme se nějak přesunout. Asi se nás zlakol, jo? Ale já se chci nějak přesunout opatrně bez toho, aniž bysme zahynuli, protože všechny luky a všechny snowbally a všechny tyto věci můžou být použité proti nám. To jsi byl taky knihovný, ale jako já chci být vzdělaný, já jsem radši sprostý. Ale už jsem skoro na druhé straně, jakože... Našel jsem to našeho kamaráta, on má diamondové sekorky, meče, všechno má diamondové už. Ty kokos, jsem úplně nás vykašlal, ale je víc bohatý, jak my dva dohromady. Já už jsem na druhé straně, tak... To je teda dost tematické, kde jsi na druhé straně? Aha, tam uvidíš cestičku a přesně tam jsem, na té cestičce, před té cestičkou, té cestičky, jo. Jo, já tě taky tamhle vidím. Tak. No, víš, co mám na hlavě? Já jsem viděl něco modrého. Lapis? Oh my Jack! Ty teď jsi si to ten... Jsi jak Mike, ty úplně. Prehresil to na tvaráž. Kde si já se potřebuji dostat na ten veletrh tých erotických pomocov? Ne, asi, já jsem na to teď koukal a jako byl... Teď jsem viděl jenom... Dneska jsem viděl zrovna video, jak byl v televizi, jo? Nebo nějak tak jsem z toho něco takového pochopil. No, veď právě proto jsem si to dal teraz na hlavu, že to je dost také tematické. Přesně tak, prostě. Wow, koupili jsme si majáčky a teďka pojedeme na elektrický veletrh. Protože to je první věc, co bych udělal s těma majáčkami, jo? Chtěl bych na erotický veletrh. Ten frajer chodí za náma, ale nějak nám nepomáhá. On si jde svoju tu cestu. Cože? Čestka, že on si jde taky svoju game, svoju hru si jde. Tak okej, okay, já jdu pomalu, ale jistě na další ostrov. Pojďme do středu, pojď tam, dobré, jdem za tebou. A tam někdo je, pojďme jich zabít, je tam někdo, no pojď. Okej. Jdu pomalu, ale jistě. Chová hlava. Už mi dochází bloky, fuck. Já ti dám moje, neboj. Ještě ten týpek má. Já možná dám ještě, dobré. Ještě mám jeden stack, to vyjde. Jo, to vyjde úplně skvěle. Jak jdou za mnou pomalu. Jdeme všechny pozabít, vybombit. Kde jsou? Tu nás se schovává někde. Tady.
je dole. O, pěkně ví to. Kámo. Oni zabili prvého Němce, to si musíme zapísat. Ty se zapíšu do deníčku. Měli deníčku, kdy zabili prvního Němce a máme jsme vyhráli hru na Kome HD. Tadám, koble. Rychle jich bere, že jsme štěstí, takže mi traja a ještě asi jeden tým. Já musím prostě nejdřív vzít ty všechny koblehy, jo, protože jako kdybych měl. Proč ne? Počkej, dám ti jeden, pernu, pojďme do středu. OK. To prostě, hej, já mám bodky. Máš bodky? Bodky mám, mám bodky. Skvěle, tak. Ještě by to chcelo crafting table, tak já si jdem vycraftím. Jo, vycraft si crafting table, protože skočím na lampu. Fuck, dobré, nevadí. Hej, já bych se taky mohl udělat něco diamantového, mám, můžu si udělat diamond match? A nebo já si udělám diamond chestplay, to bude možná víc chytré. Tak, já si ještě jdem někde, kde tu boli někde envilky, já bych si velmi rád zbral envilku a potom si ty meče pospěl dokopy, aby jsem byl najdáš cool swag a tak. Oni byli v týchto autách, nie? Tu na, ano, presně. Jo, hej, a kde jsou ty diamanty, jak jsem jednou našel? Oni byli tam dole úplně. Že, mě by se hodil jeden diamant a měl bych diamantový meč. Já mám jeden diamant, pojď sem, vytíku, pojď. Jo. Ďakujem. Ještě já ti vyhodím jednu perlu, jo? Jo. Máš perlu a jdeme do středu. Doufejme, že se trefím. Musíš, tak. musím. Očkej, ještě tu na je čestka hore na strome, tu si možná nevšimli oni. Jeden iron a TNTčko. Já jsem zbral ty TNTčka. Dobré, dobrej. Tak pojďme asi... Čo? Co? Já jsem vyhrál? My jsme vyhráli, ty koko. My jsme tak to se to hraje, jo? Aha, sice tam padlo do nevím, kolik jsem zabil lidí, dal jsem jenom asi jeden kill, podle toho, co tady píše, ale vyhrál jsem hru. Wow, to je dobré. My jsme nejlepší. Ty kokos, jak se nám to povedlo. OK, to je všechno z videa, pokud se mi dolí, bohem zpět rád palec nahoru, koment, video, subscribe, můj kanál, můžete se na Meteora, jsou kanál, který je v popisu videa, anebo můžete teďka kliknout na jeho hlavu. A jo, můžete se podívat na všechny sociální sítě, mějte se a ahoj. A čau.